OK, dneska jsem našel resuspekty, velmi kvalitní. A dám úplně skilly. Neužiju, fakt neužiju. Tady chodně jde na Ečko a... Supreme. Já používám Supreme resuspect, takže nevím, jestli to bude fungovat, ale jestli to bude fungovat, tak to bude super. Jdeme to vyzkoušet. Jdeme na Bed Wars. Neukrade moje skilly teďka, trošinku. Easy. Easy. OK, jsme ve hře teďka bychom mohli už hrát easy, easy, hezky, easy. Takže prospíváme tady hezky bronz. Oh my god, ani to se mě zná, wow. Ahoj. Easy, bro, easy. Teďka musím vzít toto. Oh, pojďte se. Červená bájva, vole. Supreme je červená, takže bude to ještě být pro mě easy. Spadl, to je smutné, to je smutné, že spadl. Saka. Tak jdeme dál, easy. Oh! OK, teďka musím vzít se tak easy, tak easy, teďka můžeme hezky takhle jít a easy, bloky, můžeme jít, easy. Teďka zkusme někoho zabít, zničit, ne, oh, OK, bro, OK. OK, to bylo trošku lagy, já jsem měl trošku lagy teďka, to nebylo tím, že jsem měl špatné skilly, ne, vůbec, OK, tak, jdeme vzít si toto easy. Tak, easy, jdeme na to, easy. Easy. Zpátky. Jdeme za nima. On si jabko. Oh my god, on sněl teďka Gone Apple. A ten byl Supreme, takže je good. No tak ten je, to je moc OP. To asi nemůžu zabít, vole. Tohle asi nemůžu zabít. OK, to mě asi zabije. Takže zpátky na můj Supreme postel a Supreme domeč. Supreme! Oh ne. Oh my god, nechci, jsem Supreme, vole. God. Oh, cold. Supreme! Look. Oh my god. Supreme zničil žlutého. Bajeva, mého sichtu. To je, OK. Easy, oh. OK, zase se to sekalo, nebojte se. Jo, děkuju, seká, good. Supreme seká já. Ten má look, tak ten má look Supreme, vole, děl si sandu. Oh my god, jsem zapomněl, jsem tady svým žlutí, jenom. OK, easy, tak. Kdybyste neviděli můj toto, jak vyhrát každý betvosky, tady máte nahoře vlevo. Nebo nahoře asi pravo, jako tečku, když to není. Oh! Cože? Ten má Supreme, one, on má Supreme Sword a Supreme, vole, Armor. Toto je v prdeli, tak to je v prdeli. Oh! No! Ne. Proč bych vzal to, oh my god, proč bych teďka víc bloků? A koupit si ještě. Co? Ne. Odejdi. Odejdi. Oh my god, a toto saka je ale. Supreme musí vyhrát. Supreme musí vyhrát, OK? Supreme vyhraje. It's easy. Je to easy. Oh my god, ne. Oh my god, ne. Ne. Tohle se nesmí stát. Ne. No, viděli jsme, že to šlo hodně hezky, jak jsme hráli Bed Warsky. Tak co by se stalo, kdyby jsme se zajistili s tím Skywarsky? Jdeme to vyzkoušet. Jsem good. OK, náš Supreme resource pack je už zaplý, teďka by se mohl easy ho zabít. Takže teďka musíme toto vzít, easy. Oh my god, Supreme Hammer, yes, to chci. Iron Sword, OK. Nice. Oh my god, hackuju. Ne, já se teďka dal sebe pauzy, nice. Genius, vole, 10-10, vole, jako idiot. Supreme, teďka to nezvoje, vole. Supreme, Interpreter, yes. Supreme, match, let's go, easy. Ježiš, to hackování, wow, to hackování je fakt cool, vole. Nice. Dobrá. Já jsem odhodil, jo. Tamhle by se mohli. Ale víc tak myslím. A teďka.
Supreme, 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 holy shit, Supreme, Supreme. Nah, oh my god, Supreme. OK, takže jen co jsem chtěl ukázat, prostě jsem teďka jsem zanudil a viděl jsem takový nápad hezky, to jsem ještě nikdy neviděl, že by udělal, takže čusy a mějte se hezky a nebuďte loser.